Já na kajak beach baru vítám Kaču Kudělovou, mistryni světa, 10. ženu olympiády v Riu, která se před chvíli vrátila, a já se rovnou zeptám na ten tvůj zážitek z olympiády, protože byla to první olympiáda. Jak jsi to užila? Ahoj. Já musím říct, že to byl obrovský zážitek, něco, co jsem ještě nikdy nezažila, a strašně se mi to líbilo. I přesto, že teda se říkalo, že je to v Brazílii a že to tam nebude dodělaný, tak ono to sice nebylo, ale myslím si, že tím, že to bylo všechno takový od těch Brazilců takový ležérní, tak tím to bylo o to lepší, protože třeba jsme se dostali na všechny ty sporty, jak jsme chtěli. Nepotřebovali jsme k tomu ani žádný vstupenky, takže si myslím, že i v tomhle tom to bylo dost dobrý. A jak ses k vodnímu slovu vůbec dostala? Co tě k tomu vedlo, že jsi začala jezdit na kajaku? Tak já jsem jezdila na kajaku ještě dřív, než jsem chodila, protože to dělali moje rodiče i ségra s bráchou, takže já jsem to měla spíš takový předurčený. A baví tě ten sport? Dává ti takový sport hodně? Tak samozřejmě jsou dny, kdyby s tím člověk chtěl seknout a už to nikdy nevidět, ale samozřejmě jsou převážně ty hezký dny a samozřejmě to dává hodně. No. Včera jsme na kajak beach baru tady na břehu Vltavy. Máš opravdu nějaké oblíbené místa, kam ráda chodíš, třeba mimo trénink si jenom projít, zaběhat nebo se podívat? Tak já vzhledem k tomu, že přece jenom těch tréninků máme hodně a nejezdíme jenom na vodě, ale chodíme běhat a na běžky, takže toho děláme hodně i takhle okolo. Tak vyloženě, když mám volno, tak úplně se k tomu sportu úplně nevedu. Ale na druhou stranu mám ráda plavání, takže když bych to neměla zařazený v tréninku, tak bych určitě chodila někam plavat. Taky si ráda zajdu zahrát volejbal s kamarádama. Určitě chodím ráda běhat do přírody. A nějaký specifický místo, kam bys třeba mohla jít zaplavat, kdyby si měla kamkoliv na výběr tady v Praze? Tak já jsem vždycky chodila do Hloubětina, jelikož jsem tam dělala kvabel, když jsem byla malá. Takže se tam ráda vracím a koukám se na to, jak se to tam mění. A kdybys mohla lidem poradit, který nás zrovna koukají, kam by se oni mohli podívat? A to zasportovat si v té Praze, nějaký hezký místo, který fakt jako máš třeba i malinko tajný, když máš ten čas teda mimo trénink, kdybys jako zašla? Tak určitě do Troje, protože tam je to krásný. Mně se líbí hrozně tam ta cyklostezka, takže určitě, kdo si tam pojede třeba na bruslích, tak je to super. Já docela často jezdím třeba na kole do Veltrus. Tak to je takový místo, co se mi líbí. Jo. Vrátím se ještě jednou, tady sedíme na Vltavě na pilotbordech. A Vltava je poté vlastně domácí trať, na který se dost často závodí v Troji. Jaký to pro tebe je závodit na té domácí scéně? Tak já musím říct, že závodění v Troji je vždycky nejlepší, protože tam je skvělá atmosféra, je tam strašně moc lidí. Třeba teď, jak jsme byli na té olympiádě, já bych úplně neřekla ani, že to je po nějak extra moc lepší na té olympiádě než v Troji, protože přece jenom na té olympiádě tam byla obrovská tribuna, ale bylo to kousek dál od kanálu. Tady ty lidi stojí vyloženě u kanálu a je to prostě, je to úžasné. Hlavně oni fandějí nejenom Čechům, ale i těm ostatním, takže i cizinci sem strašně rádi jezdí na ty závody. Přejďte si zasportovat do Prahy, je tady super voda.